Řekli jsme si, co to jsou potřeby i zájmy. Jsou to vnitřní motivy člověka, vyvolávající jeho aktivitu a usměrňující jeho jednání. Každý člověk je má, i když si je většinou neuvědomuje. Bez nich by nemohl existovat. Ale nikdy nepůsobí přímo, automaticky a samostatně. Potřeby a zájmy působí vždy jen společně, zprostředkovávány vědomím a vždy jsou ovlivněny jeho praxí. Velice často jsou potřeby a zájmy ve vzájemném rozporu. To proto, že obojí má rozdílné kořeny. Připomeňme si, že potřeby vyrůstají z materiálních podmínek života, zatímco zájmy z podmínek společenských, ze vztahu s ostatními lidmi. Potřeby, odmyslíme-li si ty nejzákladnější, biologické, jako je spánek, vzduch, voda a potrava, nevznikají sami od sebe. Vždy jsou vyvolávány, podmiňovány a zprostředkovány praxí. To je cílevědomá, záměrná, přetvářející činnost člověka, směřující k uspokojování jeho potřeb. Avšak tato praxe neprobíhá jen v určitých materiálních podmínkách, ale vždy také v nějakých podmínkách společenských. Je tedy ovlivňována nejen hmotnými podmínkami, ale i sociálními vztahy člověka a zpětně obojí mění. Ony podmínky ale nepůsobí jen nahodile. Jsou ovlivňovány působením přírodních i společenských zákonů a zákonitostí. Mají tedy i svou stránku nutnosti. Naše praxe je tedy, stejně jako vše ostatní, současně nutná i nahodilá. Také potřeby, které tato praxe uspokojuje, ale současně i vytváří, jsou stejně nutné jako nahodilé. A totéž platí i o společenských podmínkách, v nichž se praxe uskutečňuje a které zpětně mění. Zájmy lidí, které jsou určovány společenskými podmínkami jejich života, také nepůsobí přímo. Jsou vždy podmíněny lidskou praxí. Jestliže spíme a nic neděláme, žádné společenské zájmy se neprojevují, nepůsobí na nás. Ale jakmile se probudíme a počneme uspokojovat své potřeby, působit začínají. Uspokojování potřeb a zájmů probíhá současně. Avšak tato praxe je vždy doprovázena vědomím. Vědomí je onou praxí vyvoláváno, utvářeno, ale vždy na ní zpětně působí. A současně si začíná uvědomovat své potřeby a zájmy. Ne vždy úplně a přesně, často zkresleně, a někdy dokonce falešně tak, že nepoznává pravdu, ale vytváří si iluzi. A potom potřeby i zájmy člověka může potlačovat, stejně jako absolutizovat. Teprve v důsledku uvědomění si svých potřeb a zájmů si člověk stanoví konkrétní cíle. Je-li jeho poznání potřeb a zájmů pravdivé, stanoví si cíle správné. Jestliže jsou ale jeho poznáním jen iluze, pak jsou iluzorní i jeho cíle. Nejsou to cíle, jsou to jen pouhá přání. No a potom je marná i jeho praxe. To všechno probíhá a působí současně, společně, neodděleno jedno od druhého a vždy ve vzájemných rozporech. Mnohé, jako například poznání, je současně potřebou i zájmem. I to je mezi sebou rozporné. Objektivně potřebujeme takové poznání, například vysokoškolské studium, které nás může uživit. Tedy vzdělání takového směru, které můžeme ve společnosti uplatnit, které společnost potřebuje.
K tomu nás vedou objektivní, materiální podmínky. Ale společenské podmínky vedou studenty i rodiče k tomu, že je preferováno vzdělání zajišťující společenskou prestiž. A tržně se chovající zkomercionalizované školství podléhá svým vlastním potřebám a produkuje masově magistry humanitních a ekonomických směrů, zatímco technických profesí je nedostatek. Desetitisíce lidí se pak živí něčím, co neumějí. A prostředky rodičů i státu na jejich vzdělání byly vynaloženy zbytečně. Možná se vám to zdá malicherné, ale ono by vás to přešlo, kdyby vás měl operovat ukrajinský marketingový inženýr. Potřeby a zájmy hrají v našem poznání nesmírně důležitou roli. Poznáváme především proto, že to potřebujeme. A poznatky, které se nám zdají neužitečné, nebo ke kterým nás netlačí naše postavení ve společnosti, tedy naše zájmy, takové poznatky máme tendenci nepřijímat, odmítat. A všechno je to ještě složitější o to, že potřeby a zájmy jsou strukturovány stejně tak jako společnost. Každý jednotlivec, každá skupina i každá společnost mají zájmy jiné a samozřejmě mezi sebou rozporné. A co je to marxismus? O co mu jde? No jde mu o to, aby se v co největší míře kryly individuální, skupinové i celospolečenské potřeby. A stejně tak, aby byl co největší soulad mezi společenskými, skupinovými a individuálními zájmy. Absolutně to možné není, ale je možné nevytvářet zbytečné protiklady tak, jako to dělá třídně rozdělená společnost. Možná se vám zdá, že z toho dělám příliš velkou vědu, ale jsme školou politickou. Učíme se rozumět společnosti, abychom ji mohli účelně ovlivňovat. A politika je nejen uměním možného, jak říkal Lenin, ale je také vědou, jak se to snažili vysvětlit Marx a Engels. Připomeňme si Engelsova slova. Socialismus, jakmile se stal vědou, od nás vyžaduje, abychom se k němu jako k vědě chovali, to jest, abychom jej studovali. Socialismus, který v dostatečné míře nerespektuje potřeby a zájmy lidí, se ukázal jako chatrný. Lidé pak nesítili potřebu ani zájem si jej ubránit. Ten příští socialismus musí být v tomto směru rozhodně lepší.